Fotbalová asociace a vůbec vedení doufá a já osobně pevně věřím, že vůbec celá tahle kampaň bude mít za následek jednu jedinou věc, a totiž otevření těch pomyslných dveří té části široké veřejnosti těm ženám a tomu ženskému odvětví a ženskému fotbalu, tak aby jsme jich přilákali k nám co nejvíce, a já doufám, že přesně tohle se podaří. Moc se mi to líbí. A ta kampaň je skvělá, protože cokoliv se děje pro ženský fotbal, je perfektní. Myslím si, že v dnešní době je to dobře, že nezůstáváme pozadu za světem. Ženský fotbal, jak ve světě, tak i u nás, je populárnější čím dál tím víc. A od té doby, co jsem hrála já, udělal obrovský skok dopředu, ale myslím si, že pořád ještě má potenciál se zlepšovat. A jak bylo řečeno, dnešní mladí lidé mezi 12 a 17 lety považují ženský fotbal za naprosto běžnou záležitost. Ty starší to mají trošku třeba jinak, ne takové procento ženský fotbal bere, ale čím jdete věkem níž, tak ženský fotbal je naprostá samozřejmost. Tak já, jelikož mám ráda jednoduchost, určitě upřednostňuji, tak samotný brand a značka vypadá moc hezky, takže za mě určitě líbivá. Tak já můžu jenom souhlasit, za mě podle mě, každý si to zapamatuje, dá se to kamkoliv použít, je to čím jednodušší podle mě, tím lepší, takže za mě super. Jsme dopředu věděli jsme tu kampaň, věděli jsme, o co jde, věděli jsme, že je to pro dobro ženského fotbalu, že jde o medializaci, a v tu chvíli, jakmile tomu člověk věří, ví, že to dává nějaký smysl a ví, že je to právě pro dobro toho fotbalu, tak si to tak nějak jako už sám o sobě užívá, takže za mě úplně super, celý den jsme si strašně moc užili. Tak za mě celý ten tým, který se na tom podílel, tak si myslím, že vytvořil atmosféru, že jsme mohli být spontánní, užili jsme si to. A tím, že jsme věděli, o co jde, jaký to má smysl, tak si myslím, že se to povedlo. Já doufám, že se nám společnými silami podaří to číslo minimálně zdvojnásobit, to znamená, kdybychom se přiblížili někde kolem 30 000 hráček, bylo by to fantastické. Myslím, že celá ta kampaň se dá vystihnout tím slovem bojovnost. Ostatně už vůbec to, že se tomu dívčímu fotbalu jako takovému, jako ženskému nebo fotbalovému odvětví podařilo dostat se až sem a podařilo se jemu samotnému vybudovat si takovouhle míru prestiže a vybudovat si svůj vlastní branding samo o sobě už něco v člověku by mělo vzbudit, a ve mně osobně to vzbuzuje minimálně tenhle ten pocit, a já doufám, že v tom budou pokračovat a že se jim podaří všechno, co si vysnili.